svět, který je plný kouzel a čar, pochopitelně nabízí mnoho zajímavých předmětů, které kouzelníci vyrobili, aby si ulehčili život. Každá rodina má tak doma létající koště, každý člen domácnosti svou hůlku a nespočet dalších věcí, které díky magii dokáží pobavit, pomoci, ale někdy i uškodit. Ne každý předmět ale najdete na pultu obchodů v Příčné ulici nebo Prasinkách. A proto se už podruhé na kanále Cage Dragon podíváme na 7 kouzelných předmětů, které jsou jedinečné. Moudrý klobouk. Sice jsem původu říkal, že se s předměty, které budeme dnes probírat, jen tak jednoduše většina obyvatel světa magie nesetká, toto je však výjimka, tedy alespoň v Británii. Moudrý klobouk si totiž alespoň jednou v životě na hlavu nasadí každý, kdo se dostane na školu čar a kouzel v Bradavicích. A vlastně ho studenti ve svém životě uvidí minimálně 7krát na začátku každého školního roku. Podle dostupných informací je tento předmět vynálezem zakladatele školy Godricka Nebelvíra, což nepřímo potvrzuje i to, že právě on Harrymu a později Nevillovi poskytl Nebelvírův meč. Klobouk má však primárně jinou úlohu – zařadit studenty do kolejí. Má svůj vlastní rozum, ovládá nitrospit, pomocí kterého se dokáže dostat do hlavy prvňáčků a určit, do které ze 4 kolejí se nejvíce hodí. Obvykle mu to trvá jen pár vteřin, někteří studenti mají však natolik různorodé kvality, že si musí své rozhodnutí rozmyslet, a tak třeba Harry nebo v minulosti Minerva McGonagallová na stoličce ve velké síni s kloboukem na hlavě strávili až několik minut. Takovýmto osobám se v češtině říká zapeklici a objevují se poměrně zřídka. Klobouk má stejně svou vlastní hlavu a dokáže se přiklonit i ke přání toho, kdo ho na hlavě má. Kromě toho si na každou hostinu k zahájení školního roku chystá i píseň, kterou představí sám sebe a někdy předá posluchačům i poselství. Většinu roku pak tráví na polici v ředitelně bradavické školy, takže na vymýšlení dalšího songu má opravdu spoustu času. Hodiny Weasleyových. Rodina Weasleyových neměla nikdy peníze na zbyt. V Doupěti se tak nenachází téměř žádné cennosti a to samé platí i o trezoru u Gringotových, kde třeba na začátku roku 1992 bylo jen pár stříbrných mincí a pouhý jeden galeon. Přesto však má rodina Weasleyových doma jednu vzácnost. Hodiny, které ukazují místo či situaci, ve které se členové rodiny nacházejí. Když se tedy kdokoliv doma chce přesvědčit, co se s jeho rodinou děje, stačí, aby pohlédl na ciferník, kde má každý z Weasleyových svoji ručičku s jmenovkou a obrázkem. Místo na čísla ručičky ukazují na nápisy, jako doma, ve škole, v práci, ale také zmizel, ve vězení nebo ve smrtelném nebezpečí. Je tedy možné, že ať už v případě Ginny, která skončila až na samotném konci temné komnaty, nebo otráveného Rona v Křiklenově kabinetu, Molly věděla, co se s jejími blízkými děje dřív, než ji o tom stačil informovat Brumbál. Ostatně byla jediná, kdo obvykle v domě zůstával po celý den i noc. Hodiny měly jen jeden problém. Po návratu Lorda Voldemorta k moci neustále ukazovali, že všichni jsou ve smrtelném nebezpečí. I když to byla de facto pravda, nebyly už zdaleka tak užitečné jako dřív. Létající auto Ford Anglie. I kouzelníci používali auta, dokonce samotné ministerstvo takové vozy má. Ovšem jediný vůz, který uměl létat, vlastnil Arthur Weasley. Ne, že by tedy kouzelníci auta neočarovávali. Ministerská vozidla měla zvětšený zavazadlový prostor a to samé platí o sedačkách. A že záchranný autobus necestoval několik mil za vteřinu díky motoru, ale čárům, je asi taky jasné každému. Ovšem auto pana Weasleyho umělo nejen létat, ale být neviditelné. Takové vymoženosti neměly zpravidla žádné jiné očarované předměty, pokud pomineme Siriusovu motorku, která by sem určitě mohla také patřit. Mudlovské vynálezy se prostě z velké části takto očarovávat nesměly. Přeci jen létající vůz je nápadný a mohlo by ho vidět nespočet mudlů. To se také nakonec stalo, když vůz využili Ron s Harrym, aby se dostali do Bradavic, když jim ujel školní vlak. Auto navíc dlouhou cestu úplně nezvládlo a nakonec se zřítilo na školní pozemky přímo do vrby mlátičky, která tento čin strestala několika ranami do karoserie. Vůz se pak zbavil pasažérů a zamířil do zapovězeného lesa. Tam auto zdivočelo, jak se později Ron s Harrym přesvědčili při své cestě za pavoukem Aragogem. Nakonec je ale zachránilo před skupinou akromantulí a pak se opět vrátilo do lesa. A nikdo ho už nikdy nespatřil. Brk Dolores Umbridgeové. Postavu zmíněné profesorky fanoušci Harryho Pottera nesnášejí z mnoha důvodů. Profesorka obrany proti černé magii, dosazená na tento post ministerstvem, byla prostě zlá. Proto, aby dosáhla svého, byla ochotna udělat cokoliv a k tomu patřilo znepříjemnit život ve škole Harrymu Potterovi. Ten si tak vytrpěl zákaz vamfrpálu a především hodiny v jejím kabinetu.
a právě tam se ukázal její dosti zlý vynález. Černý brk, kterým Harry měl pořád dokola psát větu, nemám vykládat lži, sice nepotřeboval inkoust, i tak ale dokázal psát na pergamen. Čerpal totiž krev z ruky toho, kdo s ním píše. To bylo pochopitelně bolestivé a opakováním této činnosti vznikla na zápěstí jizva ve tvaru psaných slov. Na tento nehezký vynález tak Harry měl památku i dlouho potom, co Dolores opustila školu. A vlastně nebyl jediný, protože podobný trest stihl několik dalších studentů. Zrcadlo z Erisedu. Do zrcadla z Erisedu Harry poprvé nahlédl víceméně náhodou. Když se vypravil pátrat do knihovny pod neviditelným pláštěm, zamířil do oddělení s omezeným přístupem a hledal pod rouškou tmy informace o Nikolasi Flamelovi. Cestou zpět však narazil na Filče a Snape'a a musel tedy využít úkrytu v jedné z učeben. V ní narazil na velké zrcadlo a jen tak se před ním postavil. Pochopitelně očekával, že pod neviditelným pláštěm v něm nic neuvidí. Ovšem málem se rozkřičel. Nejenže viděl sebe, ale i spoustu dalších lidí. Po několika vteřinách pochopil, že vidí svou rodinu, matku, otce, ale i další příbuzné, u kterých si všímal podobností se svým tělem. To vše později chtěl ukázat kamarádu Ronovi, kterého před zrcadlo skutečně přivedl. Ten v něm však neviděl ani Harryho, ani svou rodinu. Nýbrž sebe, jak dosáhl všech úspěchů. Zrcadlo z Erisedu totiž každému ukazuje jen nejhlubší přání jeho srdce. Proto Harry viděl rodinu, kterou nikdy neměl, a Ron sebe, jak překonal všechny své sourozence. Brumbal zase tvrdil, že v něm vidí sebe s párem teplých ponožek. Všichni ale víme, že to nebyla pravda a sám měl velmi podobné vidění jako Harry. Zrcadlo pak přemístil na konec tajné chodby a právě v něm ukryl kámen mudrců, který mohl získat jen ten, kdo bude toužit po jeho nalezení, ale nevyužití pro vlastní prospěch. Ohnivý pohár. Že zrovna tento kalich nemá více kopií, je celkem pochopitelné. Využívá se totiž pouze před začátkem turnaje tří kouzelníků, který se navíc více než 200 let nekonal. Ohnivý pohár slouží jako jakýsi soudce, který ze všech nominovaných studentů vybírá ty, kteří jsou podle něj dostatečně schopní a odvážní, aby reprezentovali svou školu. Turnaj tradičně pořádají školy Bradavic, Kruvalu a Krásnohůlek. Jejich studenti nahází do poháru lístky se svým jménem a školou a už jen čekají na večer, kdy pohár vydá jména třech šampionů. Jak ale víme, ohnivý pohár se dá ošálit. Když se Bartemiusi Skrkovi mladšímu podařilo do něj dostat Harryho jméno, které nakonec vybral. Žádnou další zvláštní schopnost sám o sobě ale pohár nemá a jakmile vydá jména šampionů, jeho modré plameny uhasnou a probudí se opět až před startem dalšího soutěžení. Bezová hůlka. Hůlek je pochopitelně ve světě čar a kouzel tisíce. Liší se ve velikosti, druhu dřeva, ze kterého jsou vyrobeny, jádry, která slouží k vytvoření kouzelné moci, ale samozřejmě i výrobcem, který danou hůlku pro zákazníka připravil. Nejslavnější z nich je ale ta, kterou popisuje slavná pohádka z Beedleyho bajek. Bezová hůlka. Přezdívaná i hůlka smrti nebo hůlka osudu. Podle legendy z bezového keře stvořila samotná smrt. Pravděpodobnější ale je ta verze, že je dílem bratrů Peverellů. Ti měli být velmi schopnými kouzelníky, kteří vytvořili nejen ji, ale i kámen vzkříšení a neviditelný plášť. Kámen vzkříšení jsem už zmiňoval v prvním videu s tímto tématem. Neviditelný plášť zde vynecháme. Přemýšlel jsem, jestli ho do videa zařadit. Nakonec mi ale přišel nejvíce podobný běžným neviditelným plášťům, zatímco hůlka mi přišla prostě unikátnější. Jestli váš pohled na to je jiný, tak mě to mrzí, ale prostě je to pro tohle video takto. Bezová hůlka měla být tou nejsilnější, jakou kdy kdo stvořil, a měla svému majiteli zajišťovat nepřemožitelnost. Proslýchá se, že má netradiční jádro, žíniste strála. Ovšem, i když měla hůlka zajistit svému majiteli obrovskou moc a sílu, její držitelé se střídali už od jejího stvořitele Antiocha Peverella, kterého v noci zavraždil neznámý muž právě proto, aby ji získal. Jako jediná z relikví také pronikla do historie a je o ní spousta zmínek. Postupně ji měli vlastně třeba Emerick Zlý, Godelot, Barnabáš Deverell a nakonec doputovala až k výrobci hůlek Gregorovičovi. Ten se však její mocí chvástal. Pro obchody bylo skvělé, když lidé věřili, že studuje právě tajemství nejmocnější hůlky na světě. A tak mu ji jednoho dne ukradl Gellert Grindelwald. Tady se pak ukazuje, že ani tato hůlka vám nezajistí jasné vítězství v souboji, protože právě Brumbál dokázal svého bývalého přítele porazit a hůlku získat pro sebe. Po jeho smrti byla uložena v jeho hrobě, odkud ji ukradl Lord Voldemort. Jemu však nikdy nepatřila, což se ukázalo v jeho posledním souboji s Harrym Potterem.
Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste tomuhle videu dali like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel. Jaký jiný jedinečný kouzelný předmět znáte? Určitě to napište dolů do komentářů. Pro dnešní video už je to vše a nezbývá mi než doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa, ať už to bude Potrova hodinka, Magická sedmička nebo jakékoliv video na kanále Cage Dragon.